Ano, pokud o mě uslyšíte šířit se zvěstí, že když jsme vstupovali do Schengenu, byla jsem zavřená na záchodě. Je to pravda, na záchodě ve staré celnici, v podstatě dá se říct v německé zóně. A teď mě zajímá, co se mnou stane, protože budu samozřejmě slavit s brexitářima, co bude se mnou, já doufám, 31. v noci z 31. října na 1. listopadu, anebo jakýkoliv jiný datum, který nakonec bude snad stanovený, když bude Británie vystupovat z Unie. To ještě nevím a to je otázka budoucnosti a já vím, že si to nenaplánuju, že i když si to naplánuju, tak to nakonec bude jinak, jako to bylo u toho Schengenu. Tak, dneska si popovídáme, já jsem si chtěla vzít nějakou rekvizitu, ale já jsem vlastně zjistila, že nemám asi žádnou rekvizitu, která by se k tomuhle hodila nějak nejvíc. Možná klíče, zámek, nějaký kus hraničního přechodu, nějaký čehokoliv. Nevím vlastně. Každopádně vítám vás u dalšího dílu dnes historky veselé či podivné z natáčení. Většinou nějakým způsobem z mého natáčení nebo tak. Tak tahle historka je z roku 2007, z noci z 20. na 21. prosince, kterou jsem samozřejmě trávila na hraničním přechodu pomezí Schärding. Stalo se tak proto, protože ten den nebo tu noc de facto přicházela naše země do schengenského prostoru, stala se součástí Schengenu a schengenské dohody. Tenkrát, a my jsme tam vlastně šli, celý náš štáb, náš český i německý, se kterým jsme spolupracovali a natáčeli jsme vlastně poslední momenty. Byla to taková záležitost, kdy Němci dělali na své straně hranice, to byl hraniční přechod, kde byli vlastně stejný, na stejný úrovni. Některé přechody fungovaly tak, že, jo, že jste měli třeba český, pak dlouho země nikoho a pak zase německý, to byl třeba ve Valcesenu. Měli jste chvíli tu zemi nikoho. Tady ne, tady vlastně oni se domluvili a bylo to na stejné části. Ale pravdou vlastně je, že to bylo na německé části, že ten dolík byl, kde se dělala ta hraniční kontrola, byl v německé části. Takže se vlastně tehdy domluvili. Předtím to kdysi bývalo posunutý, protože ta hranice, ta kontrola probíhala jinde za totality, byla ještě posunutá na české straně, protože to jsou hranice s bývalým západním Německem. No a my jsme tam tehdy byli, tak se tam hezky jako točilo a tak. Na německé straně byla trachtace, tam přijeli všichni ty oficíři a tak, a pak byli pozvaní ještě český tam. A na české straně hranice se nedělo vůbec nic, bylo to vtipný. Vlastně v půlnoci akorát si na té německé straně je drama velká ta, jo, a na té české prostě tam někdo přišel, vzal tam šampaňský, otevřeli ho a pak všichni pili z láhve jedný, jo, takže myslím si, že to vlastně i trochu ukazuje, tenkrát to tak strašně ukazovalo naší povahu, jak jsme my Češi vlastně takový improvizujeme a něco to, a ty Němci, jak mě všechno poctivě, teď ty velký tisk tam byl, tam byli novináři opravdu jenom německý, tam se český novinář nebyl. Prostě ty Němci opravdu to poctivě, jako by měli větší radost tenkrát z Schengenu než my. Přitom to vlastně, když bylo naopak, protože když jsme dělali, my jsme opravdu monitorovali vstup do Schengenu, co se bojí Češi, Němci v příhraničí a vlastně větší strach měli Němci, oni se báli vlastně kriminality z naší strany. A my Češi jsme to brali, Češi vlastně v ulicích těch pohraničních městech a v oblastech ty to brali, Češi to brali takový, no tak další prostě něco, tak už jsme v Unii, teď tohle a byli víceméně všichni rádi, že se nemusíte zastavovat, i když, jak vidíte, tak jako ty kontroly už byly opravdu takový, jako už se to moc nebralo. To byly třeba, to jsme tam netočili, to nebylo třeba tu noc, my jsme ty záběry točili ještě jako na ty hranici ještě předtím, jako dny předtím. Celý to vzniklo tak, že na jakoby českou stranu oslovili Němci a já jsem pak tomu projektu byla přidaná jako za českou stranu, pozvaná a tak dál. Co chci ale říct, proč říkám celý historky z natáčení, jo? Tak pro mě to tehdy bylo hrozně zajímavé. Já jsem tehdy byla ještě, to byl rok 2007, já jsem byla šťastná, jako blechá, že jo? Protože pro mě to bylo takový jako fakt symbolický pád, skutečný pád té hranice. Už jako opravdu i fyzický. A dneska vlastně je to trošku smutný, když se na to dívám zpětně, co se od té doby udělalo. O tom dneska asi nechci mluvit, budu se soustředit na ty historky z natáčení. Tenkrát, když jsme tam byli,
tak už se blížila ta půlnoc, že jo? Točili jsme a ty takový to, a ty jsme čekali na ty fanfáry, důležitá půlnoc a pak ty první auta, který pojedou, tak budeme hned interviewovat, co se všechno stalo, jako jak se cítí, že jo, tak vtipný ty auta taky jeli, teď se asi těšili, že jako projedou a nikdo je nebude zastavovat. A my jsme se na ně všichni vrhli s kamerama, ale ne ty celníci, ale s kamerama. A ty lidi byli tak zblblí, protože vlastně ještě do té doby byly prohlídky, že jo. A oni třeba to auto přijelo minutu po půlnoci, ani ne, a my jsme se na ně všichni vrhli a to chudák auto nemohlo projet, protože jsme se ptali, a co vy, a jste rádi, že takhle. Takže bylo to vlastně, bylo to neuvěřitelný zážitek, který jsem jako ráda, že jsem měla mít. Ovšem, zjistila jsem, v mým rodném městě se o mně povídá, to jsem teďko zjistila nedávno, že když jsme vstupovali do Schengenu, tak jsem prej byla zavřená na záchodě. Trošku to potom vypadá, když to ty lidi říkají, jako, že jsem tušila, že když budeme v Schengenu, nebo vůbec cokoliv z Unii, takže budeme v, neřeknu to slovo, začíná na H a končí na U. Nicméně, ano, jako zpětně to vypadá docela vtipně, prostě prý jsem byla zavřená na záchodě, jo. Ne, není to pravda, ale když mi to teda, ale já jsem potom řekla, ať to nechaj bejt, ať ta historka koluje, jak je, je to jedno, je to sranda. Pravdou je, že to bylo celý tak, že jsme čekali na tu půlnoc a najednou tam přišla prostě jedna holčina, jedna redaktorka, asi 16-letá, protože vlastně my jsme to točili s dětma, to bylo tamní vlastně chebský domov dětí a mládeže a z německý strany to bylo to Jugendcentrum a tak celý to mělo podstarat pod tím Bayreuth a tak, bylo taky jako prostě takový zvláštní projekt, ale chci říct, a teď, takže za mnou přišla ta holčina jedna a teď mi řekla, jako teď říkala ona, ta druhá, nebudu říkat jejich jména, oni dneska jsou docela v takových pozicích, kde by to bylo úsměvný, nejsem si jistá, jestli chtějí, aby ta jedna za mnou přiběhla a řekla, že ta druhá, že jí nemohla sehnat a teď, že jí volala, že neví, kde je, že jí nemůže najít a teď, že když jí volala, že jí volala teďko a že prej je zavřená na záchodě, že se nějak zaklapla ta klapka, to bylo vlastně na záchodě ve staré celnici. A já jsem řekla, no ale je za minutu prostě, je půlnoc, no tak jsem opustila kameramana, přišla jsem o celý Schengen, který jsem fakt strávila teda na záchodě, kdy jsme tu nebohou dotyčnou dolovali, zámek jsme tam nějak rozebírali, a aby jsme ji dostali ven. Takže tak, no. Takže ta se dostala ven, všechno dobře dopadlo, my jsme přišli a už jsme jenom viděli co a jak, už šampaňský už skoro bylo dopitý a... Ale naštěstí kameraman byl skvělej, natočil to všechno, takže o nic jsme nepřišli a já jsem skutečně, i když ne úplně doslovně, ale tak to je pravda, tak to jsem strávila moment, doslova, opravdu moment, přesně ten přelomový moment, kdy jsme tedy vstupovali do Schengenu a ano, je to v podstatě pravda, ano, byla jsem na záchodě, nebyla jsem tam zavřená, dolovala jsem někoho jiného z toho záchodu, ale byla jsem na záchodě. Možná mě to už tenkrát mohlo varovat, bylo to tenkrát doba, kdy se zjistilo, že Evropská ústava neprojde a že teda bude muset protlačit Lisabonskou smlouvou. Ty změny se budou muset protlačit Lisabonskou smlouvou, kterou teda ty státy odmítaly některý hodně dramaticky podepsat a to se vlastně všechno dělo na tom pozadí. Já jsem tenkrát ještě byla nadšená a tohle jsem nevnímala, protože jsem si myslela, že ta skvělá Evropská unie otevřená, kdy každý má veto a všechno možný, že bude vlastně dál, tak jak byla nastartovaná. No, věci se hodně změnily, očka se mi otevřely, ale přesto jsem ráda za každý moment, který jsem takhle točila nebo na kterým jsem spolupracovala, protože jsem si tím udělala asi možná větší obrázek o unii a o tom všem, co se dneska děje. A je to vlastně pro mě hrozně zvláštní to, že teď budu točit vlastně s brexitářema příští týden zase jejich protesty, kdy vlastně oni opravdu chtějí docílit, aby se odešlo z Unie. Takže budou tlačit zase na jejich vládu a dokonce mi napsali, jestli bych, že budu mít nějaký projevy a jestli bych je nenatočila, že prý jsem v Londýně jako jediná nepodjatá novinářka vůči ním, což já si úplně nemyslím, myslím si, že jsou tam ještě nějací jiní, ale je pro mě hezký získat důvěru brexitářů a když to vemu s tím rokem 2007 a dalšíma,
to, jak jsem mapovala vlastně příhraničí česko-německý, když se rozšiřovala Evropská unie, my jsme do ní vstupovali, tak je pro mě úplně šílený. Je to vlastně strašně zvláštní. Já mám pocit, jako bych sežívala druhý život, protože děláte reportáže a snažíte se přesvědčit, že bude skvělý do té unie vstoupit. A pak 10, 12 let poté jako točíte a děláte všechno, abyste ukázali, že lidé mají právo z unie vystoupit. A děláte to vlastně v tom západním světě z úplně jiného úhlu pohledu, ještě přes kanál La Manche. A pro mě tohle asi vždycky zůstane něčím strašně jako i dojemným. A je to neuvěřitelná životní zkušenost, kterou si myslím, že ne, tak asi nikdo nemá. No a já to všechno samozřejmě točím. A plus mám ještě ty záběry z toho vstupu a tak dál, takže tímto jenom říkám, že jsem se rozhodla naprosto definitivně a i použít svý starý záběry a to, co jsem točila kontinuálně, a rozhodla jsem se natočit o tom dokumentární film. Myslím si, že už teď mám spoustu materiálu, ještě ho spoustu budu mít a ničeho se nebojte, a všechno uvidíte, uslyšíte. A já vám teďko jenom říkám, moji milí, sledujte můj kanál, dejte subscribe, protože to se dozvíte. Ať už se stane cokoliv, je tady jediná jistota. Já vás o tom budu informovat. Jinou jistotu vlastně ani já sama nemám. Mějte se hezky a zdraví vás Janina z Londýna.